Takže vidíte, udělal show nějakého random videa, nevím, jak mě napadlo mě na hejzlu a víte, za jak dlouho mě to napadlo? Za 3 sekundy. A, no, můžete mi vlastně to tleskat. Ne. Jo a teď za chvilku budu tady projet DaBaby a možná tam spoletí nějaký letadlo spadne na DaBabyho a já nevím vůbec co. No co, jdeme si za... A my si nastavíme nějaký dobrý server. Takže dáme si, já nevím, něco tady prostě dáme. Jo, dáme si hardcore. A tak dáme New World. Nevím, jak to, že mi to napadlo si dát New World a hardcore. Já jsem nejlepší hráč na planetě. Ty vrdo, zapni se, 3, 2, 1. Boom. Nic. Nestalo. Ty vole, zapni se. No 69, a víte, co znamená 69? Radši to nevěděte. Tak, a já si tady jdu natěžit hlínu. A? Co se stalo? Je to žerou CSko. Jo. Co se stalo? Já jsem tady těžil hlínu. Ty ano, jdeme skupit blok a jdeme někoho zabít, jo. Miráž, co to je, tam jsou nějaký rusáci, ne, většinou, ty jo. Nic proti rusákům. Snaž rusáky v CSGO. Já má rád. Tu nedávají. Kdo má counterterorista nebo terorista? Tak samozřejmě já budu ten frajer, co? Teda, co? Já vůbec nevím, o čem mluvíte, tyjo. No, já to vůbec nehraju proti botu. Vere? Hej, Glock? Hej! Já mám Glocky, je. Hej, jdeme na ně, dáme to, jestli já ho koukejte, jak jsem dobrý. Koupil jsem si vůbec nic, stačí mi Glock a já vyhraju. Jak to, že nemáš ani skin? Jo, počkej. 3, 2, 1. Nějakýho dobrýho. Pojď. Jo, co? Co? Jeden z toho citl. Hraju tady nějakou dětskou hru. Ještě s dětskou grafikou. To je ten krupáč. Co mám postavit? Tak já zmáčknu. Co to? What the fuck? Hej.